Hej ho lidi, vítám vás v mém novém gameplay a tentokrát to bude na betu hry Call of Duty Black Ops 4. Je to dlouho od videa, co jsem naposledy natočil. Je to přesně 3 týdny, je to nejdelší pauza, co jsem kdy měl. A je to z toho důvodu, že jsem, jak jsem říkal už ve speciálu, což bylo minulé video před 3 týdny, že jsem dělal na bakalářce, odevzdal jsem ji před 3 dny. Odpočíval jsem 3 dny, no a teď se přesunu zase na učení na státnice, takže zase 2 týdny teď nebude video minimálně, protože se budu učit. No, bakalářku rozhodně zveřejním, až ji úspěšně obhájím, protože teď ji nebudu zveřejňovat, někdo by ji obsal, někde umístil a pak by mi to hodilo za plagiat, což samozřejmě nechci. No a je to tím, proto jsem nenatáčel, ale teď vyšla beta Call of Duty, tak jsem si nějaké 2-3 hodiny zahrál, abych nafarmil nějaký ten level, no a teď konečně můžu vám ukázat, co je tady změněné oproti předchozímu Call of Duty, jelikož jsem předchozí Call of Duty taky natáčel, betu před rokem, a co je tady nového a co je špatně, spíš těch špatných věcí tady je víc a to vám hned řeknu. No, na tomto Call of Duty dělá Beenox Studio s Treyarchem, vlastně Treyarch je hlavní studio, co na tom dělá, a Beenox asi to portuje na počítač, typuju, protože Beenox dělal tehdy kdysi porty na počítače jiných her, anebo Amazing Spider-Mana, to dělal čistě oni. No, tak jak se dostaneme do multiplayeru, o čemž je to beta, tak máme na výběr několik tlačítek. Máme Critical Class, který se objeví v 5. levelu, kde si můžete vytvořit tedy klasu vojáka, je to opět omezeno v pravém horním rohu na počet takových těchto bodů, 10 slotů, které můžete zaplnit si tady toho vojáka. No a beta je hodně bohatá na zbraně, ani bych se nedíval, kdyby všechny zbraně, co jsou tady ukázané, byly v plné verzi čistě jenom tyhle a víc jich nebylo, i když jako light machine gun asi jeden nebude, to je pravda. No, mám asi 10. 11. level, otevřel jsem si něco, co vypadá jako AKčko, moc jsem s tím teda ještě nehrál, ale otevřel jsem si Reflex Sight. No, sekundární zbraně je tady velká výhoda, že brokovnice se přesunuly do sekundárních zbraní, takže už nejsou primární, ale můžete mít primární nějaký kulomet a sekundární brokovnice, aniž byste si museli kupovat perk. No. Pistole tedy nepoužívám, jako brokovnice je o dost lepší, když vám dojdou náboje nebo musíte přebíjet, no a raketomet to je, jak se říká, kdo by to využíval, že ano. Pak máte gear, což je nějaké vylepšení vlastností postavy, nebo nějaké, no jako vlastnosti postavy, třeba tady se nám rychleji nabíjí equipment charge, tady je zase jelikož ve hře se vám nenabíjejí životy, je to na lékárničky v úvozovkách, na nějaké injekce, které se vám ale dobíjí každých 10 sekund nebo 5 sekund, takže jako by se vám automaticky dobíjeli, ale nesmíte zapomenout mačkat na tlačítko. To je rychlejší dobíjení právě těch lékárniček, pak máme tady nějaké, že score streaky stojí méně, pak že máte více životu, což mám. A akustik senzor, že slyšíte nepřátelé lépe. Pak máte tady nějaký speciální equipment, já tu nic nemám odemčené, takže to nemá asi cenu o tom mluvit. Pak máme klasické perky, tady tahle první řada je, že se vám zvýší odolnost proti určitému typu střel nebo útoků. Druhé jsou nějaké užitečnější věci, já mám, že rychleji chodím a nedává mi to poškození, když spadnu. Pak máme, že můžeme po nepřátelích brát náboje, ale já většinou umřu dřív, než bych si vystřelil náboje, takže to je pro mě zbytečné. Tady vidíme, že můžeme vidět kamarády přes zdi a tohle, že jsme proti UAV a i ostatním věcem neviditelní. Tak, pak máme wildcards, to je, že můžeme třeba o jeden attachment navíc, to jsou takové karty. No ale já nemám tolik attachmentů, abych si třeba mohl dát jeden navíc.
Druhá klasa, ta je taky velmi, mám vyzbrojenou, nebo vypadá to velmi vyzbrojeně, protože tu mám jako všechny ostatní věci stejné, jenom sniperku mám. Musím říct, že v tomhle díle se velmi lehce odstřeluje. Vlastně to se i v předchozím, musím říct, že ve World War 2 se taky lehce odstřelovalo. Ale tady většina lidí, nebo hodně lidí hraje za snipery a je to vidět, že to dává na ránu, takže další díl, kde se vyplatí hrát s odstřelovačkou. No a SMGčko, nějaký MX9, já více SMGček nemám, takže takhle. A ostatní zbraně už jsou nějaké defaultní, takže s těma hrát nebudu. Score streaky, klasika, jak máte určité score, bez umření, teď nevím, jestli bez umření, to bych asi kecel, protože já jsem si nepamatuju, že bych měl nějaký score streak v téhle hře. Mám autíčko na dálkové ovládání z Black Ops 1, UAV ze všech Call of Duty na odhalení nepřátel na mapě, Hellstorm, to je, dáte na mapě, označíte pozici a vybombarduje jí to tam. Tak a ostatní já ani nemůžu dát kromě vrtulníku a za druhé vrtulníkovi bych se asi nedostal. No a pak Black Ops 3 jsou tady specialisté, což je 4x2 je 8, 10 specialistů, což jsou postavy, které mají speciální schopnosti. Nejvíce mi osvědčil, nebo nejvíc jsem hrál za Ruina, protože Ruin má grapple gun, což je hák, kterým se může přitáhnout a je to asi nejužitečnější schopnost tady z těchto lidí, protože se i rychle nabíjí, takže vlastně pro rychle přesuny je to ideální. Vlastně bych mohl ukázat tady Ajax, vlastně se objeví ta postava. No. Ještě grafiku bych mohl ukázat, možná ji budu muset snížit během hry. Nastavil jsem ji na 720p, hrál jsem to sice na Full HD, ale byl tam citelný lag, takže jsem to trochu nějak změnil, ořezal, dal na medium nebo low, takový myšmaš. Je tu hodně nastavení. Tak, jdu hledat meč a zatím, co se bude hledat, dáme prvně Team Deathmatch. Ještě mám tak asi 40 minut, než se beta vypne, je pondělí, takže bych o tom teda ještě teď něco o tom řeknu. Nelíbí se mi tohle Call of Duty. Abych upřímně řekl, tohle Call of Duty je pro mě zklamáním. První zklamání, které asi zklamé většinu lidí, je, že chybí single player. Místo toho teda dali Blackout, což je Battle Royale mod, ten ale ještě v téhle betě není, takže nikdo neví, kromě autorů samých nebo nějakých testerů, jak ten Battle Royale mod vypadá. No a jsem sice na něj zvědavý, bude ještě nějaká druhá beta, kde právě bude ten Battle Royale. Já dám kulomet, protože se sniperkou na 30 fps se moc dobře nehraje. Tady vemu SMGčko pro tuhle hru. Protože já hraju na 30 fps, vždycky to omezuju, jde mi to 21 fps, teď tahle obrazovka, ale to je jedno. No a to mě teda nejvíc štve, že tu chybí single. No a druhá věc, která mě štve, a je to nejpodstatnější věc, která mě štve, že tahle hra je naprosta kopírka Black Ops 3, naprosta kopírka. Když si vedle sebe dáte Black Ops 3 a Black Ops 4 multiplayer, tak ty hry vypadají úplně stejně. Jenom nemůžete skákat double jumpy, nebo já už si nepamatuju, jestli to tam bylo, ale ty hry, bych řekl, že to je kopírka nad kopírku, jako. No, vidíte. Neříkám, že se mi bude dařit. Možná dám nějaký jeden kill, aspoň snad. No, další věc, teda to byla druhá věc, která mě štve, single player a kopírka Black Ops 3. No a další věc, to mě štve, že někoho jsem zabil, super. Že si to chce hrát na Overwatch. Jsou tu ty postavy, jsou tu ty schopnosti, chce si to hrát na Overwatch. Já jsem Overwatch nikdy nehrál, upřímně řečeno, ale proč to neudělat jako normální Call of Duty bez klas, nebo klasy jako v Battlefieldu. Kdybych si měl vybrat tento rok Battlefield nebo Call of Duty, šel bych určitě do Battlefieldu, který jsem sice ještě nehrál, ale věřím, že právě ty vozidla, jak tam jsou a no, super, vyberu radši jinou klasu. No, tak.
vozidla, ta klasika, pomalost, jo, tady to je strašně rychle, takže vás rychle zabijou. Vlastně musím říct, že tady, ne, že vás rychle zabijou, tady se velmi pomalu zabijí nepřátelé. Jelikož máte 150 životů. 150 životů a... 150 životů a lékárničky. Jo. A pokud to neumíte využívat, tak vás rychle zabijou, ale vy je pomalu, což se mi právě teď jakoby stalo, že? Nebo děje. Dobrý, třetí level, to se hodí. Máme doktegy. No, assault rifle je asi nejlepší. Pak ještě vám ukážu tu sniperku, že se tu dobře snipe, pokud někoho strefím. Jako. Jak říkám, na 30 FPS se nehraje příliš ideálně, když všichni ostatní tele jako hrajou na 60, že? To jste o polovinu znevýhodnění. Jako já jsem chtěl natáčet, jak jsem dělal tu bakalářku, ale fakt jsem na ní dělal celý den vždycky. A nakonec poslední den, jak jsem ji dělal, tak jsem zjistil, že tam mám i plno chyb. Jako v tom programu, v textové části jsem se radši už znovu nedíval, abych tam chyby nenašel, ale v tom programu, jak jsem ho dokončoval, no. Jsou tam chyby, no a snad se na ně nepřijde. Teda snad se učitel nedívá na tohle video, aby na ně schválně nepřišel. Jak říkám, program, až bude obhajoba úspěšná, tak ho dám na mé stránky a možná udělám o něm video, jak používat ten program. No, nemůžu strefit, jako já nevím. Tak ještě vám ukážu tu sniperku. Vidíte? Já jsem si ji trochu vylepšil, aby vypadala jako baretka. Pak jde ještě vylepšit ještě o trochu víc s damagem a pak by asi dával na ráno, protože teď, když vystřelíte do nepřítele, tak ubere 140 životů ze 150, takže ještě by to chtělo vylepšit o trochu. Tak je tam nějaký nepřítel, který vydává takové, vidíte? Tak, super, podařilo se. Je tam sniper. Yes, dva killy, a to jsem si myslel, že se mi nebude dařit se sniperkou. Někdo tam pořád ozařuje něco? Možná náš. Samozřejmě teď se... Neměl jsem tu chodit samozřejmě, protože se sniperkou na close range bych si musel teď vybrat takoby brokovnici, ta se pomalu přehazuje, takže bych ji ani stejně nestihl. Tak plamenomečík správně. Jako já nevím, před rokem nebo... No skoro. Před rokem nebo i před dvěma, jak jsem hrál Battlefield 1 nebo ten World War 2 u Call of Duty, tak fakt mě to bavilo víc. Tady to se mi zdá jako fakt generické Call of Duty jako všechny ostatní. Black Ops 3 mě nebavil, mulťák, ani single příběhově. No a to je úplně to samé, takže nemá smysl měnit názor, že? Jenom to udělali class-based, no, jako i Black Ops 3 byla class-based, jako založené na klasách, i když se podívejte, tady můžu jenom hák použít, jo. Bych měl quick scoupovat, ale já už jsem dlouho nehrál střílečky. Sakra. Ani nevím, kolik her zahraju, protože ta beta je do 10 a 10 je tak za půl hodiny, tak možná, nevím. Nevím, nevím. Yes. Brokovnice mi zachránila život, tak no super, teď už mi nezachránila, teď už jsem si ho spíš vzal. Ale fakt největší pauza, to si nepamatuju, že bych 3 týdny nenatačil video. To se mi ještě nestalo. A když něco musíte odevzdat, tak většinou to stravíte, dokud to neuděláte, že? I když já na poslední chvíli, v poslední den jsem už si říkal, že
ani za ty 3 týdny, co jsem to dělal, že to mám hodně věcí špatně udělaných, nebo nedodělaných úplně do... Škoda, že neprostřelím přes stěnu. Dobrý. Tak, máme nějaký super útok, jo, to je na blížku útok, takže ho použiju, až najdu nějakého nepřítele a bude blízko, teda dokud nebude konec hry, že? Tak, to by se taky nehodilo přímo. A už jsem ho použil. A mě zabil dřív, já už, teda postava skočí a udělá takový stomp. Takový skok, no a tak, než jsem doskočil, tak mě zabil, no. Tak neukázal jsem vám super útok. Yes. Strefil jsem se. On si nabil životy. Jako pokud bych si měl vybrat tenhle díl, nebo World War 2, který nemám koupený, tak bych si vybral World War 2. Já jsem si ho vybíral i minulý rok, jako na Vánoce jsem chtěl nějakou střílečku, no a nakonec jsem si vybral Battlefront 2. Teď se mi podařilo z brokovnici zabít 3 lidi. No a Battlefront 2, no... Zabavila mě na nějakých 10-15 hodin, to musím říct, jo. To je pravda. Sakra, já se nestrefím. Yes, zabil jsem. No ale teď na Vánoce budu chtít asi Battlefield 5, protože já se těším i na betu, jestli bude. Natočím určitě z ní. Určitě z druhé světové války s vozidlama. Bože, to je splněný sen. Teda, ne sen, protože už také hry jsou, že? Tak Battlefield je starší, Battlefield 1942, který jsem hrál tehdy rok snad. Každý den jsem si ho zapnul z brachu. Hráli jsme. To jsou dobré vzpomínky. Dobře, tak to by bylo. Jinak teď se mi podařilo hrát zrovna hru, kde jsou slabí oponenti, ale jak jsem včera hrál, tak to byli sami silní nepřátelé. Jsem skoro nedal kill. Tady vidíte Quickscopera, tak naštěstí jsem... No, nevím, jestli jsem na ně narazil, ale... Určitě jsem na ně narazil, jelikož je 5-5, takže to je lehké narazit na nějakého nepřítele. Tak, mám 12. level. Jo, dostal jsem něco nového? Ne. Trophy systém. Tak jo, tak dáme jiný mod, aby to nebylo o tom stejném jenom. Tak, dáme si teda, teď nebudeme hrát se sniperkou, aby jsme... Tady quick draw. Aby jsem se neopakoval. Dobře, tak... Tady za 13. level, dobře, tak tady nemůžu nic změnit. AP round, větší damage, dobře. Brokovnice asi taky, rapid fire brokovnice. Aha, já už mám maximum toho, že? To je škoda. Já nemůžu dát rapid fire brokovnice. Tak já stok smažu, dám to místo stoku. Tak. To se hodí, protože ona strašně pomalu střílí, tak místo stoku. Tak, dobré. Tak, find match a dáme teď třeba... Control dáme. Jinak další nevýhoda, teď jsem si vzpomněl.
Ta hra není na Steamu, to je teda pro mě velká nevýhoda, že není na Steamu, i když tyhle přechody na vlastní launchery u vydavatelů, to asi bude jako v budoucnu už klasikou, no nevím, jestli to přímo nazvat klasikou, ale běžné to bude, protože Steamu musí vydavatele platit vždycky 30% ze zisku, takže to asi pro ně není moc výhodné, ale zase na druhou stranu jsou konzervativní lidé, kteří nepřestoupí prostě ze Steamu jinde, takže těch 30% lidí, kteří nepřejdou na ten jiný launcher, tak stejně ztratí, že? Tak bych řekl, že to se jim nevyplatí až tak. Sakra, já jsem nechtěl sniperku, já jsem to blbě potvrdil. To je takový malý confirm. Dobře. A už, mám to, super. Vypadá ta zbraň trochu jinak, ta hlaveň hlavně. No a je to na Battle.netu prostě, jako já mám Battle.net, tak mi to nečiní zase takový problém, jo, jako mi to nečiní takový problém, jako si to tam nainstalovat, ale štve mě, že prostě na Steamu nebudu mít o hru víc, že? Tak to štve víc lidí třeba, že nemají jednu univerzální knihovnu. Třeba Uplay to má dobře vyřešené, že se vám to dá jak na Steam, tak na Uplay, a když zapnete tu hru na Steamu, tak se vám otevře třeba Uplay. Takže to si myslím, že je sakra, nedělám to, co bych měl na to, že bránit oblast, že? Sakra, já se léčím a přede mnou dva nepřátelé, no to je paráda. Univerzální launcher by to chtělo, no. A nebo to jak Ubisoft udělat, i když to neplatí o krabicových hrách, protože double kill? No to podívejme. Krabicové hry se vám dají jenom na Uplay. Tak, léčím. Samozřejmě ten Battlefield. Ten Battlefield bude na Originu, ale tak tam už jsem částečně zvyklý. Jak to střílí rychle? No, asi rychleji. Neumím odhadnout. Ztrácíme Ačko. Ztrácíme Ačko, jděte na Ačko. Se neumím strefit. Defending A. Super. Dobře, káma chádí. Jinak nevím, jak chcou s tímhle dílem prorazit, jako bez single playeru. Oni chcou prorazit tím battle... s tím battle royalem, podle mě, jako bez singlu, nevím, no. Hodně lidí si to kvůli singlu nekoupí, protože si to právě kvůli singlu kupuje takových, nevím, 30% lidí. Možná, nevím, jestli jsem to dobře odhadnul, ale určitě nějaké menší procento si to určitě kupuje kvůli singlu. No, nemůžu se respawnout, dobře. No a tenhle mulťák, kdybyste si to porovnali s nějakou free-to-play hrou, tak to vypadá jako free-to-play hra i dokonce, jo? Nebo Black Ops 3, jako Black Ops 3 nebo free-to-play hra. Ti, co mají Black Ops 3, nemají mít důvod přecházet na Black Ops 4, protože to vypadá stejně. A dokonce zasazení je stejné, no a všechno. No a noví hráči, tak já nevím. Strašně mi to obyčejně připadá.
Uvidím samozřejmě u toho Battlefieldu 5, mám od něj vysoká očekávání, ale vědět nemůžu, ještě jsem ho nehrál, takže až si ho zahraju, tak vám určitě řeknu, jak, jestli se mi to líbí víc. Ale každopádně z tohoto dílu jsem zklamán. Tak já si changenu na SMGčko. Tak teď musíme my obsazovat a oni chránit nepřátelé. Možná by bylo dobré vzít sniperku, protože tady se asi dobře odstřeluje, bych řekl. Au, ne. Aspoň jsem někoho zabil, musím se pochvalit. Navíc killu jsem dal ale se sniperku. No, to se nepovedlo, tak já si dám tu sniperku. Tak. A zkusím teda nějaký odstřel tady udělat. Dobře. Tenhle odstřel se povedl. Budu teda chránit ze zhora tady mé kamachaty. Vypadá to dobře. Vypadá to hodně dobře. Už to vypadá hůře. Tak nic. Aha, on byl tam. Měl jsem se dívat do toho okna. To byl že jdou dva tam, jeden tam, no tak to je docela nevyrovnané. Neutralized a sniper mě. Jinak co se mi líbí, že když vás zabije sniper, že jde slyšet to přebíjení té odstřelovačky, takže hned víte, že vás někdo odstřelil. To je dobře vymyšlené, to bych dal do všech her. To je jediný plusový bod tady z novinek. Bude asi konec, už nezbývají respawny asi, ne? Ne, 24 sekund zbývá, aby jsme to obsadili. Tak jo, no. Oni tam kempy, tak je strefit, když už nemáte na kempenu, tak to je trochu horší, no. Ne? Ajax neutralized. Tak. Black Ops are contesting B. We're taking B. Enemy down. Parados. Parados. Ještě tam někdo střílí. Jsem mu ubral, takže by nemělo trvat dlouho, aby ho zabili. A nezabili ho. Tackle. Task UAV. My grid. Jsem přebíjel. Nevadí, 5 life ještě, ježiš, to je málo času, teda málo lidí na to obsadit to. Ale oni jich mají míň, aha, tak to možná ještě stihneme. Vyhráli jsme, super. A nevím, jak dlouho točím. No, asi to bude se blížit k půl hodině. Ten si to dával. Dával, teda. Jinak, co bych ještě trochu nepochválil, je náročnost na hardware. World War 2 mi taky nejel úplně ideálně, ale tohle mi jede úplně mizerně. Jako na full HDčku. Sakra.
mi to vybere úplně mizérios, takže optimalizace není zrovna nejsilnější síla této hry. Myslím, že právě na tom Battlefield bude líp, protože tam se ty nároky díl od dílu za stolik nemění. A ten nový bude asi stejně náročný jak Battlefield 1, která mi jela dobře. Sakra, ani ránou bez brokovnice ho nezabiju. Jako náhadečko vidíte, že to jede plynule, protože jdu s lokem na 30, jo, ale 60, to z toho těžko vymačkávám to. Sakra, on tu šel, jsem ho viděl. Kdyby mě někdo nestřelil dozad, samozřejmě. 4 sekundy, to je málo, ne? Vyhrali jsme? Jo. Jsme nějak rychle vyhráli. Ještě jedna výhra. Já nevím, s čím mám hrát, protože se mi nedaří teď jako zabíjet. Zkusil to SMGčko, když už ho mám, tak... To je strašně dlouho zabíjejí ti nepřátelé, to mě... Dost na tom štve, protože... Protože... Když už máte někoho na mužce, tak ho jako chcete hned zabít, že? Ale tak místo toho do něj musíte našít polovinu zásobníku. Abyste mu aspoň ubrali. No, tak to je paráda, to byl nějaký super útok. A moje znehybnění. Tak. Tak i když neříkám ve tom World... Ježiš, zase? Co to? To World War 2 jsem taky hodně často umíral, ale tam to zase byl opak, tam zase hodně ubírali. No tak jdu na nějaké to Ačko Bčko, že? Tady na Ačku. Expired. No, neměl jsem šanci, jsem přebíjel. 40 sekund. Vemte Bčko. Hellstorm. Tohle asi prohrajeme, to projedeme. Bude to polovina na polovinu. 50 na 50 výhra. Zajímavé, že i ti nepřátelé jdou vidět světýlka na nich. Ty poznáte, že jsou to nepřátelé. S tím, co kámoši mají na druhou stranu modrou barvu. No, tak to je paráda. Už to skoro máme obsazené a někdo tam hodil granáty. 20 sekund, rychle obsaďte to. Zatím se tam nahrnuli nepřátelé určitě. Jo, objektiv kill, super. To asi znamená, že jsem zrovna obsazoval, jak jsem jako zabil. Zajímavé, že se mi mluví až nějak moc dobře. A to jsem 3 týdny natáčel. Možná mi to chybělo, proto vydávám za sebe maximum. Ne. Dobře, tak je to 50-50. Teď si vemu sniperku na další run. Tak jo. Tak jak jsem říkal, vemu si sniperku.
pak to asi utnu. Pak už nemá smysl asi dále chodit další hrubče. Nevím, jestli by se stihla dokončit, protože ty servery v 10 hodin končí. Nebo tak to bylo napsané, jak jsem tu hru zapínal. Tak. Au, no. Už bylo zaměřeno. Já jsem teprve zaměřoval. Tak jo, on bude nahoře hlídat, takže bych ho měl sundat, pokud možno. Tak nic. Já nevím, on mě hledal asi. A našel. Stejně nikoho nemůžu najít. Tady je zatím. Dobrý. Jak mě můžou tak rychle zabít? Tak já do někoho střílím kulometem, tak mu sotva polovinu uberu. To všichni mají na upgrade zbraně už? Nebo já nevím. Yes. Na třetí ránu až. Bože. Mačkám C-čko, teda X-ko. Co z toho? Granatos. Pořád nepoužívám ty super schopnosti. Třeba tady tohle třeba, že? Hellstorm detected. Paráda. No respawn remaining? No tak ty mě stačí jednou zabít a je po mně. Se sniperkou toho moc nezmůžu, jestli ke mně přijde na blížku. Když jako já mám. Super. ...44. To už nestihnu nějakou další hru, takže... Takže asi tak, no. Vyhráli nepřátelé o jeden bod, ale přeci jen. Bad guy prompt, jo. To jsem já. A mrtvej. Jsem byl poslední zabitý, nebo jako v tom killcamu, co byl. Když jako ve skutečnosti jsem nebyl poslední zabitý, jsem byl předposlední zabitý až. No. Tak, pěkné, jsem 13. level, mám tu SMGčko. Že bych ještě zkusil to SMGčko? Já nevím. Já bych ho chtěl zkusit, ale... No, mám 15 minut, tak... Tak to udělám asi tak, že dám, ano, heist. V heistu, když zemřete, musíte čekat, než se dokončí kolo. Search and destroy it asi podobně. No respawning, no. Já se chci respawnovat, takže dám TDM-ko. Crit class. Já to ještě jednu hru zahraju, protože chci vyzkoušet to SMGčko, když jsem si ho tak pracně otvíral. No pracně ne, ale otvíral jsem si ho. Tak. Máme i přichystanou mapu, možná už se hraje, takže to bude lepší, no.
ale nemám moc místa na disku, mám 20 giga, tak nevím, jak se to bude zabírat. Hodinové video, teda skoro hodinové, nevím, jestli hodinu přímo bude zabírat. Já nevím, kdy jsem ani začal natáčet, ale myslím něco po 9. Ráno, po 9 ráno, pozor. Tak. Tohle je mapa, která je skopírovaná. No ne skopírovaná, ale vypadá podobně jak Black Ops 1, ta jedna mapa. Payload to je napsané. Snad se mi teď nalaglo nahrávání, protože vidím 20 fps frýznutých a na načítání funguje, takže v pohodě. Tak, ruin. Brak, ne MP5, ale UPKčko. UP40, nebo jak se čistit. Tak, super, kill confirmed. Uvidíme, jak to teda půjde. Přitáhnu se. Nemám žádné stabilizátory ani žádné attachmenty, takže to bude trochu problém s tímhle hrát, jako. Paráda. Paráda. Asi jsem měl jít směrem, kde jde víc kamošů. Jeden tam je na začátku, vypadá, že... Tak to je pěkné. Zabil jsem dva lidi, no tak to je pěkné. To se podařilo. Je to kopírka té mapy z Black Ops 1, jen trochu upravená, aby si toho člověk nevšiml na první pohled. A trochu upravená i jako obecně, jako ale tím stylem vypadá stejně úplně. Snažím se hrát objektivně, teda snažím se plnit úkol a sbírat ty dog tagy, psí známky. I když tag znamená i značka, jak jsem dělal teď bakalářku, tak pozor. Rapid fire to má, to je pravda. Nebo spíš střílí to rychle. Já mluvím podat anglicky, ale já to nechci. Právě v bakalářce, když píšete anglické výrazy, tak vás za to sprdnou, že? Co píšete anglicky. Že místo tag musím psát značka třeba. Hostile UAV circling. Dva proti jednomu. Kdo vyhraje? Samozřejmě ti dva. Nejde mi můj hack. To byl jeden. Ne, nebyl asi. Hellstorm? No, nejsem venku naštěstí. Takže to na mě nemá vliv. Teda až tady, teda pokud to tady neprojde. Jsem levý jak patrona od brokovnice, protože ty přesné rozhodně nejsou. O, ty tu házíš dobré věci. Jsi Ajax, že? Nebo něco takového. O, final shot jsem dal já, poslední. Fakt já nemůžu mluvit anglicky, mě to samé samotného štve. Nevidím, co mám dělat. Potvrdil jsem zabití, sice ne moje, ale... Au, no, pryč. Nějaký radiátor tady na mě útočí. Já to nemůžu použít. A jak si čekal typku na headshot. Tam byl.
A nůž ještě hasí. Ještě mi tu štve jedna věc. Granáty ve hře nejsou. Nejsou tu granáty. Prostě nevím, čím se hasí. Gečkem. Nejsou tu granáty. To je nevýhoda jak Brno tohleto. Nejsou tu granáty. Jde po mě 5 nepřátel a místo toho, abych hodil granát, tak prostě nemůžu hodit granát. On se nějak rychle vyhl, pokud to byl ten samý. Bez granátu ani ně. A já granáty nemám. Škoda, no. Škoda. Takhle vystřínout granátos. Skoro jsem zabil, naštěstí assist jsem dostal. Jsem nejhorší, že? No. 5-5 nebo něco takového. Ne? Jsme v polovině. No. Nepřátelé mají vyšší zkušenosti, level a lepší zbraně. A attachmenty k tomu. Já mám 0 attachmentů. Žádné zvýšení. A už mě vidí. Oni mě vidí. Jo, zabil jsem. Comeback. Škoda, že nemůžu tím hakem si kdekoliv jako jít. Čistě na ty věci, kde nemůžete vyšplhat vás to. Dobře, assist. Yes, dokonce na takovou vzdálenost. Mám super útok, chci ho použít. Už někoho najdu. Mám super útok, tak kde je nepřítel? Aspoň bych vám ukázal v téhle hře super útok. Jako můžu ukázat bez nepřítele, že? Ale k čemu bych pak byl? S efektivitou. O, double kill super útokem. To jsem dobře viděl. Wow, tak jste viděli super útok, že k něčemu aspoň je. Je to takové velká kláda, kterou bouchnete na zem a zabijete kolem sebe všechny nepřátelé. Já si to prostě nezabiju, on má nějakou lepší zbraň. O, super útok na mě někdo použil a zabil taky dva. Jaká to náhoda. Tak, tady asi jich bude dost. Storm? No, to je po mně asi. Tak ne. A už tam čeká. Teď tady. No, už jsem je skoro měl, kdyby tam nebyly dva. Nevadí. Bože, mají reflexy pomaly. Zezadu. Můžu jí klouzat. K čemu to, že? No. Yes. Tak z jaké strany? Jeden život mu zbyl, jeden život. Nebo spíš jeden život na to, abych mu střelil. Jedna rána do něj zbývala, tak. Jedna rána. Teď bude tady, ne? Yes.
Smula, kámo, smula, kámo. Neměl tady kempit. A ty taky ne. Ty jsi nekempil, ty jsi mě viděl. Tahle zbraně je hodně přesná, to mě docela překvapuje, jak je SMGčko přesné. Tu máš. No, nic. Tak jo. Za zrakem jsem to stihnul, mám 3 minuty, než ukončí servery. Načítání. Už by mohlo donačítat. Tak. O 14. level, možná jsem dostal znovu, ne, dostal jsem nový perk, asi rychlejší přebíjení. Gunho, nějak se jmenuje. Jenom si juknu, co to dělá. Fire your weapon and use equipment while sprinting. Aha. Dobře. Tak jo. A tu jsou ještě přátelé, můžu pozvat do hry. Tak jo, tak to by bylo asi všechno, co jsem chtěl ukázat. Jak říkám, je to kopírka Black Ops 3, která mě absolutně nebavila. Plus Black Ops 4 není na Steamu. Nejsou v téhle hře granáty. Je to na specialisty, chce se to podat Overwatchi, ale marně. No a neobsahuje to single. Jediné, na co asi se jako, co mě zajímá, je, jak bude vypadat ten Battle Royale, i když já Battle Royale nehraju, maximálně Fortnite jsem hrál. H1Z1 nějakou chvíli, jenom úplně chviličku. To mě zajímá, ale kvůli toho bych si hru určitě nekupoval. Na co se těším, to je Battlefield 5 na betu. To se těším a jsem zvědavý, jaké to bude. Jinak Black Ops si kupovat nebudu. Zklamalo mě to, ta politika jejich, jako hodit to na Battle.net, nemít to single a udělat z toho kopírku trojky, co dělali ty 3 roky ti autoři, vždy ta. Graficky to vypadá skoro stejně, jak jsem se díval na YouTube. No a gameplayově to vypadá totožně, jako to, já nevím, zbraně možná udělali trochu jiné, upravili tuhle křivku, ale jinak je to pohroma, nevím. Nevím, jako lidé to asi budou kupovat v Americe, jako rohlíky, ale obecně v recenzích to asi nebude takové vstřícné, hlavně jako myslím v uživatelských recenzích, možná webové recenze, tomu za ten multiplayer a Battle Royale vpadí vysoké známky, ale hráči podle mě nebudou jako nadšení ti konzervativnější. No dobře, no. Tak to by byl asi můj názor na tuhle hru. Plus je hodně náročná na hardware, jo? S tím počítejte. Rozhodně náročnější než Black Ops 3 i ten minulý roční díl, a to ten díl z minulého roku vypadal si myslím graficky líp. Tak jo. Tak to by bylo asi pro tento gameplay vše. Další video můžete čekat nejméně za 2 týdny, protože teď se 2 týdny budu intenzivně učit na státnice. No a pak asi budu už natáčet normálně, protože už nebudu mít žádné povinnosti, co se školy týče. Teda budu mít až, budu chodit do školy, což bude asi, já nevím, v polovině září. Ale za začátku to není zase takové náročné, že ano. Teda pokud dám statnice, pokud mě nedám, tak budu muset chodit do práce, že ano, protože co rok dělat, že, než budu moct jít zase na výšku. Tak jo, tak to by bylo asi pro toto video všechno. No a v příštím videu, čau.